Dobrý den, dámy a pánové. Dnešním hostem je poslanec magistr Lubomír Volný. A KTV má dnes možnost se ho exkluzivně zeptat, co říká na informaci, že policie žádá o jeho vydání. Takže dobrý den, zdravím všechny diváky a divačky KTV. Je to taková, co říkám, mám na to dva úhly pohledu. Ten první je čistě, co se týká toho, té žádosti o vydání. Jsem za ní velmi vděčný a jsem šťastný a spokojený, protože to znamená, že budu mít možnost dvakrát na půdě parlamentu, jednou před mandátovým a imunitním výborem a jednou na plénu sněmovny, opět zopakovat veškeré údaje o úspěších, které byly dosaženy s ivermektinem v průběhu nasazení tohoto léku proti covidové pandemii vymyšlené. A za druhé budu moci zdokumentovat všechny, jak mediální, tak politické snahy o diskreditaci ivermektinu, jak v České republice, tak globálně. A co se týká toho, že prozatím, naštěstí, nikdo na ten ivermektin oficiálně nezemřel, tak jsem šťastný a spokojený a jsem si prakticky jistý, že jsme tento plán zmařili hned do začátku a díky tomu, že jsem si splnil svou občanskou povinnost a oznámil jsem veškeré informace, které jsem měl k plánovanému zločinu, tak k tomuto zločinu nedošlo. Druhá věc je ta, jestli můžu pokračovat, že KTV je opravdu jediná televize, která si mě pozvala, abych se k tomu vyjádřil. Jediná snad CNN Prima News mi zatelefonovala, aby jim to řekl do telefonu, ale zase opět to vítám, protože Lubomír Volný zhruba po půl roce se opět dostal do televize. Je to sice takové zajímavé, že se tam nedokážu dostat s žádným pozitivním tématem, s žádným návrhem na zvládnutí téhle pandemie nebo s žádným návrhem, co udělat po době covidové, přestože ty návrhy máme a běžně se o nich bavíme ve sněmovně nebo v našich vystoupeních, ale v okamžiku, kdy je nějaký problém s Lubomírem Volným, tak si na něm najednou vzpomene i Česká televize. Já bych tomu jenom dodal, že vlastně není to půl roku, trošku bych to poupravil, je to měsíc od té doby, měsíc a něco od té doby, co bylo to napadení těch policistů na benzinové pumpě. Ale to vůbec nikde nebylo. To nebylo žádnou televizi, žádný server se tomu nevěnoval, kromě parlamentních listů, které až na přímou výzvu se ozvali a napsali o tom článek, kde takhle zhruba psali o tom incidentu a zhruba takovýhle prostor dali psychicky nemocné bývalé příslušnici policie České republiky, která schvaluje násilí páchané na občanech. V průběhu covidové krize schvalovala i zakleknutí té maminky tady v Ostravě, i zakleknutí toho tatínka, takže tahle psychopatka dostala dvojnásobný prostor v parlamentních listech. A o tom napadení policií na benzinové pumpě v Novém Jičíně neinformoval vůbec nikdo. Vůbec nikdo. Můžu se ptát, jaký průběh vyšetřování, víte něco? Máte nějaké informace? Tady o tom napadení nemám vůbec žádné informace. Já mám pro vás malé překvapení. A pro diváky KTV taky vlastně, protože my jsme to viděli s panem Vlásenským a řešili jsme něco ve Zlíně, tak jsme podali trestní oznámení na policisty. To není trestní oznámení, ale to je vyrozumění vlastně v podstatě. Já vám to ukážu. Můžete to potom stopnout. A podali jsme trestní policisty, trestní oznámení, já se omlouvám, tady držím papír, pak melu nesmysly. Podali jsme trestní oznámení na policisty, protože teď mnoho lidí řekne, KTV je spolčeno s Volným, jasně, ne, je to o něčem jiném. Nejdříve prostě říkali, že KTV platí naše město ve Frýdku Místku, teď může někdo říkat, že KTV platí Volný, jsou to nesmysly. My jsme to udělali z toho důvodu, protože se jednalo o poslance. Vy jste poslanec, v podstatě vy máte imunitu, oni přesto všechno si dovolili. A ten papír jasně říká, že už dávno měli odpovědět, je to měsíc a něco, jo, takže už měly být nějaké výsledky. A myslím si, že to tam není tak náročné, protože těm policistům vlastně stačilo jenom zajít na tu benzinovou pumpu, zajistit ty videodůkazy. A já doufám, a dle mých zkušeností, které celoživotně mám sám za svou osobu, se obávám toho, aby nedošlo k tomu, že se najednou zjistí, že záznam byl nějak, že prostě záznam byl smazán, jo, nebo se někde ztratil
a tak dále. Co si o tom myslíte? Dostane se nám pravdy? Dostanou se ty videozáznamy z té pumpy ven? To je teďka jako na typovačku, já si myslím, že ne. Protože si myslím, že ty záběry z té pumpy, kdyby se dostali ven, tak by strašně pomohly jak mě osobně, tak volnému bloku. Takže si myslím, že ty záběry budou blokovány minimálně do období povoleb. Ale řekl bych v současné době, prostě ty záběry buď to nebudou vůbec, tak jak jste říkal, že prostě to záznamové zařízení nebude fungovat jako u těch různých sebevražd, různých pedofilních králů nebo bývalých policejních ředitelů, že náhodou zrovna všichni budou na kafi a náhodou budou všichni mimo a poruší předpisy a ty videozáznamy fungovat nebudou. Protože si myslím, že to video tak jak tu situaci si připomínám a vzpomínám si na ně, tak by pomohla jedině mě. A rozhodně ne policii České republiky. Myslíte si, že nějaký záměr vlastně vás poškodit teďka díky tomu, že... Proč tyhle ty věci se vždycky za něco skrývají? Jo? Policie žádá o vaše vydání. Ale máme prostě v parlamentu poslance, jo? Nebo je prostě lidi, kteří nebyli zvoleni v žádných volbách. A vlastně to pozadí za nimi je nejenže podivné, ale prostě to nedokáže ani David Copperfield, to, co například teďka jako vysvětloval tu situaci, tuším, že to byl pan Arnberg, s špatným překopírováním šestky na pětku nebo pětky na šestku, teď nevím, jak to tam bylo přesně, jo. Pak tam máme samozřejmě střet zájmu u premiéra a tak dále, těch lidí tam je plno. Nikdy policie nežádala o jeho vydání a u vás žádala jeho vydání, proč? No tak... Takhle, pan Arnberger není poslanec, on je prostě ministr, pan Babiš poslanec je, tam se tam nějaké vydání se jakoby žádalo, takže budeme jakoby objektivní, ale proč se teďka žádá u mě, no to je poměrně jednoduché. Já si myslím, že mám u policie České republiky spoustu přátel, a oni teďka zařídili, abych měl zadarmo milionovou kampaň a proto mi to dali jako dáreček, takhle zamašličkovaný, abych to mohl použít. Přeloženo do češtiny to znamená, že ti, kteří se snaží zničit Lubomíra Volného a Volný blok, jsou idioti, kteří nechápou, že každá jejich akce vyvolá proti akci a že mě díky tomuto umožní vstup do médií, i když ten vstup do médií pochopitelně většinou je v těch mainstreamových a tak dále, bude negativní. Ale oni na nás teďka uvalili tu nejhorší cenzuru, která existuje. My jsme cenzurovaní tichem a jsme nejcenzurovanější politická síla v historii České republiky. Takže já jsem ve své podstatě tomu policistovi, případně tomu dozorujícímu státnímu zástupci vděčný za to, že teďka budeme mít možnost opět do toho veřejného prostoru vstoupit a opět do toho veřejného prostoru přinést informace o tom, že tady existovaly nebo existují stále minimálně dva léky, které třikrát až čtyřikrát zvyšují pravděpodobnost, že přežijete, když máte prostě těžký průběh, ve své podstatě jakékoliv virové infekce, nejenom té covidové, a že se tady proti tomu vedla systematická diskreditační kampaň. Já tu systematickou diskreditační kampaň vůči tomu ivermectinu popíšu i vůči tomu isoprinosinu v těch svých vystoupeních, které budu přenášet živě, pokud by byl nějaký zájem třeba od KTV, tak prostě se pokusíme přenášet živě i pro vás. Přeneseme, nebo respektive to se dá udělat ze serveru www.psp.cz online a tam já ty informace prostě v přímém přenosu zveřejním. A jsem zvědavý, jestli na tento speciál, kdy se bude vydávat poslanec k trestnímu stíhání ve věci, která souvisí s tím, co tady v téhle zemi zavraždilo zhruba 30 tisíc lidí, tak jestli Česká televize odvysílá prostě ten proces vydávání v přímém přenosu. Tak to budeme očekávat teda i my, že se to asi zřejmě nějakým způsobem nepovede, protože já se obávám toho, že Česká televize už několikrát předvedla, že dělají všechno pro to, aby některé věci nemuseli odvysílat. Jo? My jsme to zažili v Třinci, když jsme tam otvírali Lidový dům vlastně. Oni tam byli, měli mít tři vstupy živé, všechno to bylo v takovém pásmu, kdy vlastně to bylo použito v pásmu, aby to vypadalo, že vlastně ta majitelka nebo provozovatelka té restaurace je prostě
já to řeknu teďka lidsky, hloupá blbka, která otevřela v tak těžké době covidu svou restauraci, jo? Protože předtím bylo asi 6 nebo 7 reportáží vlastně covid, mrtví na covid, jo? Zase padají všichni na covid. A poslední informace byla, že v Třinci se otevřela hospoda, jo? Kde všichni byli bez roušek. No, mělo to na ní velice negativní dopad, ale ona je šikovná holka, takže to všechno ustála. Druhou zkušenost s Českou televizí vlastně z období covidu máme s Terezou vlastně z Ostravy Průby, kde ji ti policisté, ona byla jako ta první svalená před tou svojí holčičkou. A to dokonce přijela Česká televize, natočila, tuším s ní i reportáž a stejně to neodvysílali. Takže těch reportáží, které Česká televize točí, tak vlastně proč oni je točí, že stejně nevysílají, jo? To schovávají někam do archivu a potom, až třeba náhodou tady vznikne něco většího, tak to začnou tahat. Jako jo, a upravovat, tak potřebují, nechápu to, jo? Pro mě to je záhada tohle. Systém práce České televize je poměrně jednoduchý, já jsem si to zažil na vlastní kůži, už když se tady jednalo o té naší krajské organizaci, potažmo o těch mých domech, a ten systém práce České televize byl jednoduchý. Oni na vás vždycky vybafnou, nejlépe když vycházíte ze záchoda, nebudete z domu k autu, nebo prostě sedíte v hospodě u piva, tak na vás vybafnou, zeptají se vás třeba 100krát na tu samou otázku a vy jim odpovíte, my se zeptají znova a jim odpovíte a většinou tak po 10. už jim řeknete něco v tom smyslu, jako jestli jsou hloupí nebo pitomí, no a pak přesně tohle oni odvysílají, že? Takže jsem se tomu začal bránit těmi přímými přenosy, kdy já teďka, tak když já jdu prostě ve sněmovně něco říct novinářům, tak já z toho dělám jakoby živý vstup a pak mám jistotu, že oni nic nenapíšou. Protože, a to je vítězství, no? Protože kdybych ten živý přenos neměl, tak oni by si z toho zase vybrali to, co se jim líbí, napsali by to nebo vysílali a vy byste se v podstatě už potom jenom legitimizoval ty jejich lži tím, že byste potvrdil, že se ten rozhovor poskytl nebo neposkytl. Takže já už si to všechno natáčím a tím pádem většinou je vítězství pro mě, že oni tu reportáž neodvysílají. Poslední takové jakoby velké vítězství pro ty lidi, kteří sledují ty naše kanály, byla právě ta reportáž z těch domů, kterou jsem odvysílal v přímém přenosu, no ale tam si ta Česká televize přesto troufla tohle sestříhat. Takže já čekám na dovolení rady prostě pro Českou televizi a budu podávat řadu stížností, které některé už zřejmě neprojednám, protože bohužel to období prošlo za té staré rady původní nemělo smysl tam ty stížnosti dávat. No a teďka prostě ty stížnosti podám, protože je evidentně zdokumentováno, že Česká televize lže. Další právní kroky potom ještě můžeme zvážit, ale jak je známo, Česká televize se svým miliardovým rozpočtem se těch spolu nebojí, protože oni se potáhnou prostě 5-6 let a člověk se musí věnovat taky jiné práci. Ale tu stížnost té radě 100% podám. No a to, co jste popsal, to je prostě typický manipulativní způsob práce České televize, kdy já jsem třeba chtěl na Facebooku zveřejnit nějaké dvě pozitivní informace, co se týkají covidu, a jedna z nich byla o tom, že umíme prevenci a umíme léčit covid, a druhá někde v půlce té reportáže, to bylo myslím od pana Omara Šereho, jak on nenašel ty viry v olomoucké Šantovce. A protože nejsem tak úplně šikovný, já jsem prostě používal program, který streamuje nebo který nahrává obrazovku, a musel jsem si to prakticky jakoby nahrát celé, že to. No a jak jsem to sledoval, přestože tam zazněly ty dvě pozitivní informace, tak ty byly tak zkrácené a tak omezené a přesto všechno jela ta covidová propaganda. Takže vy, když teďka byste chtěl obvinit ČT z nevyváženosti, to oni řeknou, ale my jsme odvysílali pana Omara Šereho, že nikde nejsou žádné viry, ale že ten jeho příspěvek měl 10-11 sekund a předtím byla půlhodinová covidová propaganda a potom byla půlhodinová covidová propaganda, to už samozřejmě ta televize řešit nebude, takže oni si často taky vytváří nějaký materiál, aby mohli udělat nějaké alibi, aby mohli třeba 24 mohla v neděli
v 11 hodin odvysílat nějaký krátký klip a potom řeknu, ale on tam byl ten volný, on byl, že? On byl v televizi, byl tehdy a tehdy, dali jsme mu minutu a půl, ale že v neděli ve 23.35 se nikdo tam na ten kanál dívat nebude, to je jakoby věc vedlejší. Já to znám, vím, o čem mluvíte, takže vlastně... Takhle funguje prostě protičeská, proti veřejnoprávní z Bruselu řízená televize. Je to smutné, pořád to opakované, ale je to 100% pravda. Tak oni asi ty jediné pořady, které tam jsou, tak jsou pořady zábavné. Tam prostě není jak manipulovat. Maximálně můžou ovlivnit výběr hostů, jo? To znamená, já nevím, zpěváku, bamiču a tak dále. A chtěl jsem se zeptat, vy víte, co my vysíláme. My taky vlastně jsme pochopili, že v živém vysílání je síla. A v podstatě určitě víte, co děláme. Myslíte si, že o tom ví i poslanci v poslanecké sněmovně? O těch věcech, protože to jako ty videa jsou hodně sledované. Já si myslím, že se k ním muselo dostat, oni se pořád tváří, že nic se neděje. Já si myslím, že podle jejich zaměření. No to bude fungovat asi tak, že třeba poslanci jakoby nezařazení SPD a KSČM to asi budou i sledovat aktivně, to bych řekl, že jo, protože tam jsou informace, které by mohli i politicky využít, ale třeba vzhledem k té aroganci moci, kterou zažívá většina poslanců, ano, tak si myslím, že ti se na to budou asi dívat asi stejně často jako na můj kanál, protože pro ně to je prostě něco pod úroveň a oni to vůbec sledovat nebudou. No a ta demokratická opozice jako Piráti, ODS a ti to mají, těm je to úplně jedno, protože to už jsou, když vynechám ty Piráty a ty se učí strašně rychle, tak ten zbytek to jsou političtí matadoři, kteří ví, že to jakoby nemá význam. A teďka se omlouvám, dokud do toho nestoupí nějaká politická síla, která to uchopí a nějakým způsobem to spolitizuje. Což my jsme teďka z respektu ke KTV prostě nikdy nedělali a dělat nebudeme, ale oni se toho fakt prostě nebojí. Oni se nebojí třeba, teďka se naštvalo asi hodně lidí, ale oni se nebojí apolitických jíst za svobodu. No. Když se někde sejde, i kdyby se sešlo 5000 aut, které si dají vlaječky a pěkně spořádaně projedou republikou a pak se ti lidi vrátí domů, tak a nespolitizuje se to tím, že by tam byl zatím nějaký konkrétní politický subjekt, tak jim je to jedno. To je úplně stejné jako to, co jsem říkal Danielu Landovi u té petice, jak se projednával ten Obladinský manifest. Dokud Daniel Landa nevstoupí dveřmi sněmovny jako poslanec, tak je to vůbec nezajímá, že se bral x tisíc podpisů. Jim to je úplně jedno. Oni si splní svou zákonnou povinnost, vezmou tu petici, takhle je strčí do šuplíku, udělají takhle, máme Landu z krku a jedou dál, protože ví, že za týden bude nějaký skandál, za týden bude nějaký skandál, za týden bude nějaký skandál, za týden bude nějaký skandál a že lidi mají tu politickou paměť od týdne do tří měsíců a to tři měsíce to už mají opravdu ti lidi, kteří se o politiku zajímají. My jsme teďka na těch našich akcích se bavili třeba o tom, jak to bylo s ukončením nouzového stavu. A většina lidí si pamatovala, že... Když mluvíte o ukončení nouzového stavu, můžu se zeptat ten váš projev, kvůli kterého vás chtějí vlastně na tu policii, jo? Ten byl vyřčen, kdy... Jo. Je to pravda. Ten byl vyřčen, kdy? Ten byl v tom nezákonném nouzovém stavu v tom období? Ne. Kouzlo přímého přenosu. Takže vidíte, že to není ze záznamu. Ne, to byl návrh na změnu programu, myslím, kdy já jsem navrhoval změnu programu, aby se o tomto jednalo, protože to nebylo v rámci nouzového stavu, myslím. Ale teďka si nejsem jistý, ale myslím, že to byl návrh na změnu programu, právě aby se jednalo i o té situaci okolo toho Ivermectinu a okolo toho, že se na něj chystá prostě ta dezinformační kampaň, která jednoznačně proběhla prostě jak v médii, tak tu politickou scénu. A teďka bych to dokončil, tak většina těch lidí už si ale nepamatovala, jak to, že ten nouzový stav pokračoval dál. Že ve své podstatě hejtmani ODS a TOP 09 politických stran, které v parlamentu hlasovali proti nouzovému stavu, prakticky hned druhý den požádali vládu o vyhlášení nouzového stavu na základě žádosti hejtmanů.
Takže teda se vyhlásil ten nezákonný nouzový stav, který byl posléze jakoby zrušen soudem, protože byl nezákonný, ale policisté na jeho základě zřejmě udělili stovky, možná tisíce pokut. No. A to je taky zajímavé, že prostě předevčírem, nebo včera to bylo, byl jeden, to nemohlo být včera, protože to byl víkend, takže v pátek, nebo ve čtvrtek vyšel 11. rozsudek za 12 měsíců, že vláda vydala nezákonné nařízení. A teďka spousta těch lidí, kteří budou popotahováni, ve své podstatě, pokud budou mít opravdu kvalifikovanou právní pomoc, tak jim se může stát, že nějaký tupý úředník po nich bude vymáhat pokutu za něco, co bylo soudem prakticky zrušeno, protože pochopitelně každé nezákonné vládní nařízení je nulitní v okamžiku, kdy je vydáno. Takže možná v republice existují stovky až tisíce lidí, kteří nemůžou dostat správně pokutu za něco, za co byli popotahováni, ale věřím tomu, že ti úředníci to prostě neřeknou. To je právě ten problém, že ta politická paměť je týden až maximálně 3 měsíce a ti lidé potom neví, na základě čeho se vlastně chtějí rozhodnout v případných volbách, protože už si to nepamatují. A to je to, s čím naopak ten vládnoucí systém počítá. A proto ta ODS a tyhle jsou úplně v klidu a tyhle kanály si podle mě nesledují, protože oni ví, že lidi na to zapomenou, že prostě bude další skandál, další skandál, další skandál a že jejich voliči, kteří si o sobě opravdu myslí, že jsou nadlidé, oni se označují jako liberální demokraté a že jsou slušní lidé a tak dále, ale pro ně je třeba společensky nepřijatelné, aby sledovali KTV, pro ně je společensky nepřijatelné, aby sledovali videa Lubomíra Volného, ale pak je kritizují, když neví, co v ní je. No a pro ně je společensky nepřijatelné třeba si přečíst článek na Aeronetu, i když je ozdrojovaný s tím, že tam je původní zdroj úplně z jiného zdroje. Takže pro ně je to prostě společensky nepřijatelné a proto oni tyhle lidé nesledují. A hlavně si jich fakt nebojí. Nebojí se jich, protože ví, že to nemá přesah. Čímž ale neříkám, že ta práce je zbytečná, není. Protože lidé, kteří aktivně sledují tu KTV, tak to je, vy je strašně edukujete. Jo? V tom, že není problém prostě policistovi říct ne, když on nemá pravdu. No? A já akorát takové jakoby, technologicky smutné, že člověk to musí vytahovat telefon a zapínat nejlépe přímý přenos, protože se v podstatě jenom ten přímý přenos je zbraní. Je to tak, no. My vlastně jsme pochopili, že ty kroky, které děláme vlastně pro ty lidi, protože my víme, jak to funguje. Jo, já jsem to zažil prostě několikrát, znám to zhruba za 25 let, je pravda, že už to není tak krvavé, jako v těch 90. s těmi policisty, ale oni nám neustále hážou vlastně vidle do toho tím, že se opakují stále a stále ty stejné vlastně, jakoby, vy zažíváte deja vu, jo. Přijdete, tam je policista, který vám stále teďka už dokonce si dovolil sáhnout na kameru. Tohle to bylo vlastně od nás naposledy, co jsme tohle tolerovali, jo, protože ten policista vlastně už páchá trestný čin, učíme o sobě. Vyhrotil to on, kdybych já prostě neudržel ty svoje nervy pod kontrolou, tak jsem tam s tím majzl o zem a bylo vymalováno. Samozřejmě, že by asi na mě naskákali, ale je potřeba se posunout někam dál. Takže my už necháme teďka ty řadové policisty, protože to je přesně to, co vy říkáte, že jim to nevadí, oni si s toho nic nedělají. A my teďka povýšíme na tu laťku a půjdeme po státních zástupcích. Teď se budeme zabývat, tihle ti policisté, co nás nechtějí někam pustit, prostě ti nás vůbec nezajímají, my půjdeme po těch státních zástupcích. Snažíme se vlastně ty časy těch videí i zkracovat tím, že si nasadíme dobrovolně tu roušku, protože to je pořád dokola s nima, i když na to nemají právo. Možná víte o tom, že na Slovensku je soudce, který odmítá roušku, jo. Chtěli ho zbavit vlastně i toho, aby mohl soudit. Všechno si to ustalo, to je zvláštní, že jo, jsou to naši sousedi. A není to tak dávno, co ve Francii vlastně chtěli uzákonit taky určitý zákon, který vlastně zakazuje natáčet policisty a tak dále a v podstatě okamžitě to bylo tak formulováno, že kdyby policista vlastně měl z toho nějaké trauma, což znamená, že kdyby byl jako nějaký, teď se nechci dotknout fotbalistu, jo, ale někteří fotbalisté jsou opravdu herci, to víme, vidíme, jak tam je, jak se hrají ten faul, tak vlastně ten policista, já bych ho zabral na kameru, on by se z toho psychicky zhroutil, spadl by na zem, a mohl by mě žalovat a ten zákon byl takový, že já bych mohl jít na 5 let sedět. Jo? Mm-hmm. Tohle to chtěli ve Francii udělat.
Tak a prostě snahy, neprošlo to naštěstí. Tyhle snahy tady 100% budou, jo, a oni, to tady můžu znamená v klidu říct, prostě ty snahy tady budou a ono se to, pokud se něco zásadním způsobem na té politické scéně nezmění, tak do 10 let to tady bude. No. Prostě bude zakázáno natáčet policisty, úředníky a tak dále, protože nás chystá totalita, totalita vždycky porušuje své vlastní zákony a no, to prostě nesmí být důkazy. Že? No, vzhledem k tomu, co jsem zažil za těch 25 let vlastně, nebo víc od toho 94. roku, tak mám pocit, že tu v podstatě taková ta demokracie, o které se tady pořád mluví, nikdy v životě nebyla. Protože já si myslím, že mám rekord, je to na zapsání do knihy rekordů, jo. Mě vykradli spis na severomoravské kriminálce do 24 hodin. Jo? My máme, my jsme pomáhali jednomu pánovi z interpelací a tomu vykradli spis u Evropského soudu ve Štrasburku, že jednalo se o nelegální nesprovoznění sluneční elektrárny, kterou si ten dotyčný prostě v souladu s právními předpisy postavil sám za sebe. Přišli za ním tehda mafiáni z toho kruhu, jak se říká, nabídli mu nějakou částku na odkoupení, jim to neprodal a ten stádok prostě nepřipojil. Takže on se tady soudil u nás prohrál úplně všechno. Nejšílenější na tom je, že třeba soudci ti prostě nejsou vůbec pod dohledem, protože člověk neví, jaké mají majetkové poměry, takže oni mohou mít podíly na exekučních firmách a rozhodovat o exekucích, mohou mít podíly na slunečních elektrárnách a rozhodovat tyto spory. No a když ten svůj spor poslala do Štrasburku, tak Česká pošta to přijala, Francouzská pošta to přijala, ten soudní dvůr to přijal a soudce prohlásil, že k němu přišla vykradená zásilka. Takže takhle to bohužel funguje a mě, jestli můžu, teda mě právě fascinuje to, že ti takzvaní liberální demokraté, kteří jsou teďka jakože sociální a Piráti a ODS, Topka, Stán, KDU a tyhle všichni, oni moc dobře ví, že tady v téhle zemi existuje korupce a ukazují prostě třeba na toho Babiše, že on pomocí korupce a tak dále, a tak dále. Víme, že měla korupční kauzy sama ČSSD, víme, že měla korupční kauzy sama ODS, víme, že měla korupční kauzy prostě Topka, potažmo teda KDU, ČSL, ale když těmhle lidem v diskuzi řeknete, že oni v těch svých vzorcích, na základě kterých si utvářejí názory a přemýšlí, vůbec se nepočítají s korupcí a vyhrožováním a zastrašováním a organizovaným zločinem, tak oni vás potom nazvou konspiračním teoretikem nebo schizofrenikem nebo někým, kdo prostě trpí přehnaným strachem, ale za mě osobně třeba vynechávat tyto prokazatelné prostě, jak jsem říkal, proměny v těch rovnicích je úplně nesmysl. Zvlášť, že žijeme v České republice, my víme, jak se tady prostě, tady se vraždilo, tady se ztráceli bílí koně, tady se, já nevím, dováželo, já nevím, lehké topné oleje a líh a tak dále. A my víme, že ta korupce existuje, jo? Já nevím, když se teďka u té vakcinace a tak dále, Pfizer zaplatil za 21 let skoro 5 miliard dolarů na pokutách i za korupci a za to, že vraždil třeba děti v Africe testy experimentálních léků. A vy, když těm lidem řeknete, že oni prostě nepočítají s tou korupcí, tak vy jste pro ně prostě blázen nebo schizofrenik. A oni jsou si tím svým rozhodnutím naprosto jistí. Přestože ví, že ta korupce tady vždycky byla, je a bude. Takže tohle mě opravdu vždycky fascinuje. A jak ti lidi, oni obvinují třeba naší justici z toho, že se vlastně dostává pod Babišův vliv, ale v okamžiku, kdy státní zástupce nebo policie vydá nějaké rozhodnutí, které jim politicky vyhovuje, tak je tam najednou 100% důvěra. No. A já, než bych to chtěl za každou cenu, ale možná jeden den v hlavě nějakého takového liberála by mi možná pomohl pochopit strašnou spoustu věcí, které jinak pochopit nedokážu. No, můžu se tady na jednu věc? Určitě. Teďka vlastně začíná taková ta zahradnická sezóna, všichni sázejí, okopávají a tak dále. Co všichni ne? No, tak jasně, no. Ti, co mají tu volnou chvíli. Co mají co okopávat. Já to někdy dělám s baterkou na čele. Co říkáte na to, že neustále se u nás prodává vlastně, já si teď nemůžu vzpomenout, ty to napravdu. Roundup, jo. No, jsou toho plné regály. To je pro mě to je úplně stejné, jako právě to uvažování, o kterém
těch liberálů, prostě my všichni víme, že to je extrémně nebezpečná věc. Prostě, v Americe to bylo zakázáno a mám pocit, že to k nám vyvezli jako do indiánské vesnice. No, našel se důvod, proč je výjimka a může se to prodávat. A nechápu prostě ti lidi, co si to koupí. Ano, prostě ono to zabije úplně všechno, je to absolutně spolehlivé, když potřebujete zabít nějaké rostlinstvo, a to zabije i vás, že? Já jsem třeba... Poslouchejte, jestli to používáte, tak to zabijí vaše děti, zabijí to vaše vnuky, jako to je prostě... Já jsem netušil, že vlastně, když se sází řepka, tak se nejdřív přijde na to pole, postříká se to Roundupem, to se všechno spálí, pak se vlastně zastaví ta řepka a když se sklízí, tak se to znovu postříká Roundupem a oni tomu říkají suché sušení. Jo? A v tom tady žijem. Chtěl byste ještě něco říct? No, já bych chtěl teďka politicky informovat diváky KTV, že tuším, ať se nastudují tisk 1225, kterým je vládní návrh novely zdravotního zákona, který v případě, že nebudou vakcinovaní, z nich udělá občany ne druhé kategorie nebo podlidi. On z nich udělá něco na úrovni domácích mazlíčků, králíků, pejsků a kočiček, protože vláda chce tímto zákonem zakázat komukoliv, kdo není vakcinovaný, anebo všechny ty věci, co s tím souvisí, není testovaný a nemá potvrzení o prodělané nemoci, což ve své podstatě všichni víme, jak je to unavné a nepraktické pořád se nechat testovat nebo mít u sebe pořád nějaké papíry, takže ta vláda se chce prostě všech těchto lidí zbavit tím, že se navakcinují. Tak vy si nebudete moc ve své podstatě zorganizovat nebo pozvat ani na svatbu nikoho, ani na pohřeb nikoho, nedostanete se na bazén, nesměl byste správně ani do restaurace, ani do hospody, ani na koncert, nikam, pokud nebudete navakcinovaný, anebo nebudete mít ta potvrzení. A tenhle zákon je hned potom pandemické druhý nejnebezpečnější zákon v historii České republiky. A nepochybuji o tom, že vláda je bude chtít projednat ve stavu nouze a nepochybuji o tom, že je bude chtít projednat úplně stejně, jako projednala ten pandemický zákon. To znamená třeba za 4 hodiny a 37 minut. S tím, že jako vždycky omezí vystoupení řadových poslanců a ve své podstatě pouze poslanci, kteří mají přednostní právo, budou nějakým způsobem schopni s tím zabojovat. A my tuto informaci hodláme rozšířit mezi lidi a připravte se na to, že už možná s pravděpodobností hraničící jistotou nastal čas na velmi aktivní občanský odpor. A možná, že nastal čas s pravděpodobností hraničící jistotou k tomu, abychom ty auta použili i k něčemu jinému, než jenom k tomu, abychom se s nimi projížděli. Tuhle informaci v případě projednávání tohoto zákona ve stavu legislativní nouze bude třeba vyslat té vládě velmi rychle. Protože já se obávám, že ta covidová mafie, aspoň to tak vypadá teďka minimálně jednou tou svou, jedním tím svým chapadlem, ovládá Senát, to je ve své podstatě dáno, to je jasné, ale obávám se, že jedním tím svým chapadlem dosáhla i na Pražský hrad. A když byl takhle blesku rychle i prezidentem podepsán pandemický zákon, tak já jsem si prakticky jistý, že bude úplně stejně blesku rychle panem prezidentem podepsán i tento zákon, který z vás, z lidí, kteří se nechtějí vakcinovat, ve své podstatě opravdu vytvoří někoho na úrovni, jak říkám, zvířátka. Ani pod člověk. Vy prostě se nedostanete vůbec nikam, nebudete si moci zorganizovat ani žádnou soukromou akci, a bude nad váma viset zřejmě ta hrozba až té 3 milionové pokuty. Takže buďte připraveni na to, že, a to je politické prohlášení, že Volný blok zřejmě vyzve ke kompletní blokádě minimálně Prahy, ne-li pohybu po celé České republice. Vy jste teďka ještě nastínil vlastně, že se člověk nedostane třeba ani na svatbu a tak dále. Máte nějaké signály, že vlastně ti restauratéři, kteří se teďka nadechli, otevřeli ty zahrádky,
že to skončí brzy, jakože, no, nebo je nechají? Ono to neskončí nikdy, jo. Neskončí samozřejmě, ale... Teď ten princip je nastaven tak, že oni to jakoby sněli, to je vždycky průzkum bojem, prostě, kam až se ti lidi nechají dotlačit, takže z začátku chtěli, aby prostě ti poskytovatelé zajišťovali nějakým způsobem jmenné seznamy a to tam u nich byla telefonní čísla a tak dále. Proti tomu se zvedl odpor, jak občanské společnosti, tak té profesní. Ale třeba si uvědomit, jak ty strany dneska fungují. Oni mají ty svoje PR-ové agentury, které prakticky každý den zjišťují, jaká je nálada společnosti k nějakému danému momentu. A tady si prostě takovidová mafie, kterou teďka vede Babiš, prostě uvědomila, že v případě, že by tohle prosazovali, tak by tratili politicky. Takže to udělali tak, že to teďka hodili na tu hygienu a policii, která nemá právo ve své podstatě vůbec na nic, ale počítali s tím, že občané zastrašení a kteří se nevyznají v tom, jestli je něco správně nebo špatně, protože, jak říkám, 11 zrušených vládních nařízení vyvolává takový chaos, že vy dneska vůbec nevíte, jako jo, co platí a co neplatí. Takže oni to hodili na ně, ale ten plán je jasný. Oni prostě, covidová mafie globálně chce přinutit všechny pod svým vlivem k tomu, aby pravidelně chodili na vakcinaci. A pravidelně, to znamená fakt pravidelně, minimálně dvakrát ročně. A to říkám minimálně dvakrát ročně, neříkám maximálně dvakrát ročně. Nedělil bych se, kdyby to bylo co 2-3 měsíce. No, protože nás budou potom takhle strašit a ten plán na tu depopulizaci je prostě daný a oni na to budou tlačit. Takže to je teďka, jako když řežete závit. Jo? Dvě otočky dopředu, jedna zpátky. Dvě otočky dopředu, jedna zpátky, aby ti lidi byli tak úplně zblblí. My když jsme šli do obchodu teďka s lidmi, kteří s námi sympatizují bez těch roušek, oni byli opravdu jak výřikové vidění, že mohou být bez respirátorů v obchodě. Pro Boha, ještě před rokem, to byla naprosto normální věc. A dneska jsou lidé šťastní, že nemusí si nasadit respirátor. Co bude za rok? No za rok budou šťastní, že můžou nosit jenom respirátor. Jo? Že nemusí nosit plnou masku nebo něco podobného. A proto se spousta tisíce lidí v České republice se nechají vakcinovat proto, aby mohli na dovolenou. Nebo znám takové případy a stejně nemůžou. Aby je mohli do fitka, jo? A stejně možná nebudou moc a hlavně prostě budou muset opakovat tohle očkování a zřejmě si ho budou i platit, jak teďka zase vyhodil ten zkušební balonek Primula. To jsou neustále zkušební balonky podle toho, jak se ti lidi k tomu postaví a ta metoda je pořád stejná. Dojet na maximum, co ti lidi unesou, a pak se vrátit o krok zpátky, nechat je vydechnout a potom to zaříznout zase ještě hlouběji, než to bylo. A bohužel tahle metoda prostě na spoustu lidí funguje. Já osobně si myslím a všechno tomu nasvědčuje, protože všichni známe ten slavný projev vlastně Hamáčka, kdy říkal, že nikdo nikoho nebude svolovat na zem, nikdo nebude chtít žádný papír. Takže to byla jedna velká léž a dneska to je všechno jinak. Já osobně si myslím, že v září to bude tak, že to zase uzavřou nějakým způsobem. A budou chtít naočkovat všechny děti. A protože, jak vy říkáte, dvakrát dopředu a jednou dozadu ten závit, jo, tak vlastně ty lidi budou tak zlomený, že už si řeknou, a já už na to kašlu, já už na to nemám nervy a necháme se všichni naočkovat. Jo, znám plno takových lidí a nemůžu se na ně zlobit, protože třeba mám přátelé po celé republice a jsou to restauratéři. Jo. A oni v těch vlastně hotelích a restauracích mají zaměstnány celé rodiny. To znamená, že kdyby oni bojkotovali, tak vlastně všichni skončí jako bezdomovci na dlažbě, jo. Takže museli nějakým způsobem přežít. Teď jsem zaznamenal, že vlastně v Praze chtějí zrušit a omezit zahrádky vlastně těm restauratérům. Když si to chtěli před 2 lety udělat politici, to se jim nepovedlo. A dneska tuhle špinavou práci mají dotáhnout, vlastně má dotáhnout magistrát. Vlastně je to přikryto tím covidem, jako jo. Ale tyhle ty lidi jako otevřeli zahrádky, tak oni je chtějí opětovně o ten prostor připravit. Takže to bude taky jedna z věcí, kterou se budeme zabývat, protože to mě zajímá hodně, jako jo, jak jste říkal o tom nouzovém stavu, že už ho nechtěli podpořit tehdy a Piráti tehdy vyskakovali, že nepodpoří Babiše. Tak jsem tehdy měl informaci opravdu z dobrého zdroje, tak jak mám vždycky, a dotazoval jsem se dokonce i samotného Bartoše, zda je pravda, že nepodpoří, že mám informaci vlastně o tom, že někteří Piráti toho Babiše v tom nouzovém stavu podpoří. A dal jsem to záměrně i na KTV, aby to nebylo, jako, aby to nešlo spochybnit, aby to bylo jako to živé vysílání, že ten dotaz v tu danou chvíli padl.
No vůbec na to neodpověděl a pak, jak vy říkáte, vlastně to přehráli na ty hejtmany a najednou tam bylo nějakých, tuším, 136 hlasů. Kde se ty hlasy vzaly? Či to byly hlasy najednou? Byly to hlasy těch pirátů? Jste, které byly proti nebo pro? Které byly pro ty hejtmany, jako, které, jako tu pravou. To se teďka nespomínám. Já vím jedině to, že... A to byste rovno dohledal, ale ne? Já bych to dohledal určitě, já vím jedině to, že to byl prostě, to byli lidé za Volným blokem, naši sympatizanti a prostě Lubomír Volný s Marianem Bojkem, kteří jsme přinutili teda KSČM, aby po sedmé neprodloužili ten nouzový stav. V té době jsme ještě neměli cenzurovaný Facebook a měli jsme za 28 dní 11-milionový dosah. A my jsme v té době vyzvali i voliče KSČM, kteří se dívali prostě na ten kanál, aby psali těm svým poslancům, že jestli to ještě jednou prodlouží, že to budou brát jako vlastní zradu a že už je nebudou volit. No a my jsme měli vždycky jakoby dobrý vztah s těmi komunistickými poslanci a tohle se jim vůbec nelíbilo, že jim chodili stovky a tisíce mailů, na které oni museli odpovídat, protože to nebyly takové ty hromadné maily, jo, které jsou úplně všechny stejné a přijde ti, nebo přijde vám tisíc stejných mailů a to šlo jenom, že to byly prostě individuální maily, které měli individuální rukopis těch lidí a oni museli reagovat. Takže se na nás hodně zlobili a oni mi říkali, no co, jste vlastní zrádci, podporujete Babiše, podporujete nouzový stav, podporujete covidovou mafii a oni tehna prostě na základě tohohle tlaku to nepodpořili. A piráti, že byli připraveni k ústupku, tak oni to i hlásili. Oni to hlásili, že byli připraveni, kdyby ten nouzový stav byl kratší nebo nějak omezený a tak dále, že oni byli připraveni k ústupku. Co bychom ještě změnili? No, já bych řekl, že svobodu má jenom ten, kdo si zaslouží. Zase na druhou stranu ten, kdo bojuje, má šanci zvítězit a já prostě nebudu žít ve světě covidové mafie a povinného znásilňování sebe sama a svých dětí jako experimentální genovou emulzí nebo roztokem a udělám prostě pro to všechno, aby to tak nedopadlo. Mám ještě poslední otázku teda. Všichni známe slavný Flákanec. Jestli bude ještě nějaký, no nevím. Uvidíme. Já myslím, že těch bude možná víc ze strany KTV, protože my pořád někam chodíme. Takže já si chci hledat na jednu věc. Ten policista, který tam přišel k tomu pultu z té ochranky, vlastně nemluvil tak, jak by měl člen ochranky mluvit. Jo? Řekl tam píp. Jak se to chováš? Nebo co, ne, ne, co to, ne, ne, co, to nebyl, to nebyl? To byl ten poslanec ANO. To byl poslanec ANO? Poslanec ANO. A dostal nějaký postih za to, že takhle mluvil? Ne, samozřejmě. A nikdo to neřešil? Nikdo to neřešil. To dokonce v ČT ho vystřihli, aby to vůbec nebylo slyšet. Ve všech těch televizích tohle jeho vyjádření prostě v těch klipech, které byly v těch velkých televizích, to tam není. No. Takže ono to je dohledání. Naopak ten policista, který zasahoval, to je takový velice klidný pán a ten zasáhl normálně, řekl pane poslanče, pojďte, já jsem ho nepoznal totiž. Jo. On tam stál už delší dobu, mě vlastně chránil ještě před útokem toho, kde si měl poslance za mnou. A já jsem ho nepoznal, protože měl respirátor nebo masku, že? Takže já jsem si myslel, že to je nějaký další socan. A když jsem pak jakoby, tak ze zadu rozpoznal ten jeho hlas, tak jsem se otočil a už jsem šel. No, tam bylo víc takových těch výstupů, tuším, že známý kytarový výstup pana Vondráčka. A to je pro ně normální tohle. Tohle se tam děje běžně. Když se tam zhasnou kamery, ČT1, tak se tam může pořádat party. Jo? O pokrytectví poslanců ve sněmovně bychom si mohli vykládat strašně dlouho, ale bychom se chtěli soustředit na ty pozitivní věci. No. Ale na to pokrytectví jsme taky ukázali drsně a tvrdě na to, že nenosí roušky a nám přikazují, aby tady jenom zopakoval, jak to vzniklo s těma našima rouškama, to, že jsme přestali nosit, to prostě vzniklo proto, že my jsme z té sněmovny viděli, že absolutní většina jich to nenosí, to vůbec, nebo to má někde nastrčené a chodili k mikrofonu a nenosili to, jenomže to nikdo neřešil. No? Oni prostě, lidem jsme to nařídili nějakým protizákonným vládním nařízením a ti poslanci sami to nerespektovali. Tak my jsme to taky nerespektovali, ale řekli jsme, že to oznámíme veřejně, že je teda nosit nebudeme. To se nesmí. A v okamžiku, jak jsme veřejně oznámili, že budeme dělat to, co jsme dělali celou dobu a co dělali ti ostatní poslanci, tak v tom okamžiku vznikla ta štvanice.
Já už jsem to jednou říkal, že vlastně vláda České republiky podporuje šedou ekonomiku, protože všichni tady moc dobře ví v této republice, kolik načerno prostě jako, nebo načerno, kolik je otevřených hospod, ale nikde se o tom, nikde v těch médiích prostě nemluví, žádná videa nejsou, nikdo to nezdílí, ale jakmile jsme my začali něco sdílet a ukazovat, tak to bylo špatně, přesně jak vy říkáte. A oni ty masky nenosí nikde, vám můžu říct, jo. Já neříkám, že všichni patří do jednoho pytla, co to týká justice, policie, jsou tam lidi, kteří naštěstí uvažují ještě normálně, ale prostě nikde se to nenosí. No, tak ale ono, to se mě baví. Já jsem teď byl na magistrátu v Třinci, protože nás tam čeká s panem Lásenským teďka přestupkové řízení. Kvůli tomu, jak jsme tam otvírali tu restauraci a přijelo tam vlastně těch x policistů v x autech. Takže 2.6. se máte diváci na co těšit. Uvidíte Lásenského se Smetanou v přestupkovém řízení v Třinci. A vlastně taky jsem tam viděl, jo, prostě všichni chodí bez toho, akorát když náhodou někdo potřebuje, je tam hodně lidí, tak aby se o tom nemluvilo, tak si tu masku nasadí. Já to řeknu takhle, jo, když jsme třeba varovali, my, konspirační teoretici, před tou totalitní společností v tom smyslu, že lidi budou očipovaní a všechno bude pro absolutní kontrolu a nebude žádná svoboda, tak ti pohodlnější říkali, no a co? Když nebudu porušovat žádné zákony, tak se mi nemá co stát. Ale v té době asi netušili, že zákony budou třeba takové, že si budou muset nasazovat dusítka a že zákony budou takové, že si budou muset nechat do těla bodnout a vstříknout prostě něco, o čem nemají sebevětší páru. A to je právě to, co by si ti lidé měli uvědomit, že v okamžiku, kdy mi přijdeme o takové věci, jako je soukromí, hotovost a svoboda slova, tak dřív nebo později dojde k tomu, že trestné, jako za války u gestapa nebo za bolševika v Sovětském svazu, trestné bude všechno, co je dneska normální. A to ti lidé bohužel v té své pohodlnosti odmítají vidět, protože oni chtějí do Chorvatska. No, to Chorvatsko zaplatí vlastní krví a krví svých dětí a krví svých vnuků, tak to prostě bude. Pokud tady nevznikne zásadní politická síla, která s tím postaví a společně s lidmi to prostě nedovolí. Tady byl teďka krásný příspěvek. Já jsem myslel, že jsem to vypl. Já to byl rád. Tak. Jak to přijmu přenosle. Přesně tak, vysíláme živě. Takže to je asi tak zhruba všechno. Jo, říkám, nestrácíme naději, protože ten, kdo bojuje, ten má šanci zvítězit. Já vám děkuju moc a někteří vysílaci píšou jako o nějakém propojení. Pojďte se, pokud jste Pirát, nebo sociální demokrat, nebo ODS, nebo Topka, řekněte svým poslancům, my nemáme problém, my jsme dokonce chtěli za nimi do parlamentu, nebyli jsme tam puštěni, jiní ti výjimky měli, dostali se i za ty ohrady, jo. Viděli jsme, jak předávají prostě tam nějaké petiční štosy papíru a byli tam i s kamerou. A mě taky nevadí, klidně mi tady posledte nějakého moravskoslezského piráta, moravskoslezského ODSáka nebo kohokoliv prostě z celé republiky, já si s ním lépe povídám. Já to říkám všem. V KTV má prostor každý, ale oni někteří se prostě bojí. Oni se bojí toho živého vstupu, proč je ten živý vstup? Oni se hlavně bojí toho, že vy jim dopředu neřeknete, na co se budete ptát, a tihle lidé prostě jsou zvyklí na to, že chodí do přátelského prostředí. Ale já si nemyslím, že bychom tak jako, že bychom byli jako nepřátelští, jo? No, jsme velice přátelští. A priori nepřátelští tím, že se zeptáte i na věci, na které se ptát nemáte jakoby vůbec. Jasně, to je vidět na těch policistech, jo. A tam jak krásně vidět, že vlastně oni jsou zvyklí opravdu, to, že mají uniformu, to už jim zvedá to některým, a to, že mají ten oznak, a vůbec je nezajímá, že jsou neznalí práva. Oni jsou hlavně zvyklí, že ve střetu občan policista vítězí policista, protože je to svědectví policisty proti občanům. No. A že ten policista ve své podstatě jemu se nic nestane. Hotovo, tečka 20. Kdyby se to natočil na video, tak vždycky je možnost, že ten záznam prostě nebude fungovat. Ale v okamžiku, kdy to je v přímém přenosu, tak ti policisté najednou se právě ukazuje, že oni neumí argumentovat, neznají ty zákony, neznají své pravomoci a jsou zvyklí na to, že ve finále vždycky toho občana zkroutili, nasadili mu pouta a tím ho už potrestali. To byla součást trestu, protože si dovolil nějakým způsobem oponovat, ale v tom přímém přenosu to tak jednoduché není.
Já jsem říkal, že poslední otázka, ale tohle je opravdu poslední. Myslíte, že se dostaneme z KTV do parlamentu České republiky teďka? Tak když my budeme mít možnost a nebude vám to vadit, tak my vám určitě ten vstup do parlamentu umožníme. Otázka je, jestli tam s váma někdo jiný kromě nás bude bavit. Jsou tam nějaké změny? Vždycky stáli vlastně novináři za těma dveřma, tak? Tam jsou změny, netuším, kdo úplně přesně prosadil, ale prostě novináři teďka sedí v vymezeném prostoru a ti politici by měli přijít za nima, prostě, když jim chtějí něco říct, nebo že oni se jí na něco zeptají, ale každopádně, jako já nevidím silnější problém v tom, takhle jo, my nemáme klub, takže my máme jiná pravidla pro přijímání návštěv, než mají poslanecké kluby. Takže někdy nám někoho pustí a někdy nám řeknou, že mohou jenom předsedové klubu si brát návštěvy. Ale pokud my budeme mít možnost pozvat si návštěvu, tak my vás tam s radostí pozveme a pak můžete telefonovat a pozvat další poslance rozhovoru. Aspoň mohou diváci, kteří jsou nespokojení, že tady si vykládá jenom volný sám pro sebe něco, tak uvidí, že prostě ostatní politici na to nemají odvahu. No určitě bychom se rádi zeptali některých politiků, kteří nám už 2 roky dluží odpovědi na maily a tak dále. Jo. Jako, ne nám, protože to je funguje rok, ale mě teda. Takže se budu dotazovat. No. Určitě, jak budu v Praze, využiju toho. Děkuju moc. Mějte se hezky a zdravím všech momentálně 1764 sledujících. Bylo vás tam zhruba 1850. Díky všem. No jak říkám, pokud máte nějakého svého politika, tak nám ho přihrajte. My s ním rádi uděláme rozhovor. Nemáme problém s nikým. Hezký zbytek dne.